Podle mě obchodní jednání je, to je divadlo, který už má daný scénář. To je prodejní skript pro mě. Ten prodejní scénář musí mít velice dobrý. Tak jak budu mít dobrý scénář, tak moc dobře se to divadlo bude líbit. Já jsem režisérem, ale zákazník má pocit, že je režisérem a proto je důležitý být dobře připravený na tu schůzku. Není to o žádný improvizaci. Improvizace je fajn, ale čím budu improvizovat, tím menší šance, že vyhraju tu schůzku. Že na té schůzce si plácnem. Abych si plácnul na té schůzce s tím zákazníkem, musím mít dopředu připravený prodejní skript a vědět, jaký námitky přijdou, jaký otázky položím, kudy se vydám a to mi garantuje to, že dosáhnu úspěchu na té schůzce. Žádná improvizace, připravený na jednání.